Tak, přátelé, dneska jsme se sešli, aby jsme si zopakovali, protože opakování matka moudrosti, aby jsme si zopakovali, co vlastně tady v této poměrně jednoduché hře dokážeme vlastně vytvořit. Je to něco, s čím možná jsme se ještě nesetkali, jsme zvyklí na různé hry, které máme v mobilu, někteří vůbec ne, někteří to hrají velmi rádi a velmi často. Nicméně tady jde o obyčejnou v uvozovkách klikačku, která jako první přichází s tím, že má vlastně pod sebou podložený marketing. A ten marketing je natolik ziskový, že vlastně stálo za to ho prozkoumat blíže a podívat se tomu na zoubek, jakým způsobem vlastně tady se dají vydělat poměrně zajímavé peníze. Jo, takže pojďme se na to podívat. Manekineko vlastně je společnost, která tady s tímhletím přišla a my máme 2 marketingy, co se týká vlastně tady téhleté kočky samotné. To znamená, my máme možnost připojit se zdarma, to znamená zadarmo sbírat si mince, klikat si sbírat si mince a za ty si nakupovat losy. Slosování je vždycky jednou za měsíc, na konci měsíce jsou vyhlášení vlastně výherci a hraje se tam o finanční ceny. Ano, samozřejmě čím více nás bude, čím více bude nakoupeno prémium, tak tím více samozřejmě těch cen bude a budou i ve vyšších hodnotách. Ano, to znamená, za to prémium vlastně, které stojí $11, my si kupujeme jeden los, to znamená, to je ten $1, který jde do toho celkového budžetu na výhry. A z $10 nám jde lineární marketing. To znamená, všichni, komu dáme stáhnout tu hru a oni se zaplatí prémium, tak máme až do 10. úrovně po $1 každý měsíc. Ono se to nezdá, ale vlastně oni se tam dají naskládat velmi zajímavé peníze, protože vy nikdy nevíte, někomu to dáte, jak on se rozjede, nerozjede, že to dá stáhnout všem, že ty lidi to začne bavit a že si začnou prostě takhle hrát. Nicméně, byť je tady tohleto velmi dobrý a ten marketing já vidím, i když ho postavili jako hlavní, já bych to otočila, já ho vidím osobně jako doplňkový. Mě zaujal marketing vlastně trošinku jiný, který tam je a ten se jmenuje Gembox. Ten si ukážeme za chvilku. Tady můžeme ještě se vrátím k tomu marketingu za těch $11, kde vlastně je tady příklad, pokud máte přímých 5 spoluhráčů, hele, stáhni si to, oni si zaplatí prémium, jo. To znamená, potom samozřejmě, když oni to dají dalším, tak se to tady zvyšuje. Jo, a vzhledem k tomu, že ten abonent je každoměsíční, tak se to dá předpokládat. Nicméně ty zkušenosti z minulosti nám ukazují, že lidé prostě, pokud nemají pořádný výdělek, tak oni těch $11 nevydrží platit. Oni si je zaplatí, pokud na něj vydělají, ale pokud si to mají platit za své kapsy, tak prostě nějakým způsobem z toho prostě ustoupí a řeknou, víš co, ne, jako já si budu klikat, já si za ty naklikané mince ty losy koupím a když se to štěstí usměje, tak prostě vyhraju a když ne, no tak o nic jsem nepřišel, že jo. Další ten marketing, který je pod tím podložený, je pro aktivní partnery, kteří tady s tímhletím nemají problém, ale chtěli by více peněz. A chtěli je ne jednou za měsíc, ale prostě v jakémkoliv čase. To znamená, tady my začínáme vlastně s Gameboxem, který je velmi příjemný, vzhledem k tomu, že on začíná vlastně od $1. Každý člověk se tady může opravdu připojit za $1, tím si kupuje vlastně jakoby pozici v tom marketingu v té první úrovni a postupně, protože těch úrovní tam je 10, postupně jak prochází marketingem, tak vlastně vydělává další peníze. Co je tady ale úplně nejzajímavější je to, že v té 10. úrovni až $30,000. Já si myslím, že to je velmi slušná částka a lidi po $1 jako nevěřím tomu, že prostě nebudete mít souseda nebo kamaráda, kterému byste řekli, hele, pojď, tady máme možnost za $1, to je 25 korun, dneska to je €1. Jo, co ten člověk za €1 v dnešní době udělá? Má možnost si otevřít vlastně tady ten potenciál. Jo, to znamená, když tady je napsáno $35,000,
My získáváme 5000 vlastně cestou a těch 30 dostáváme v té poslední úrovni. Když si vezmete, že si pozvete jednoho jediného kamaráda, ten s vámi půjde celou tu cestu, tak vy vlastně ty provize máte ve výši 2760 za projití celé té cesty. Jo, navíc ta hra vlastně je propojená. Ta hra je propojená tady s tímhletím marketingem. To znamená, že když je propojená, ona se nás zobrazuje ve hře. Znamená, jakýkoliv průchod v tom marketingu se nám zobrazí v tom, že my dostaneme nejenom mince, dostaneme vlastně v různých hodnotách i ty doplňky do té hry a tak dále a tak dále. Jo, to znamená, mnohem více si navyšujeme tu hru samotnou, než vlastně pomocí těch $11. Já pořád zastávám názor, ano, já si zaplatím $11 v momentě, kdy prostě mě to bude vydělávat, já s tím problém nemám. A teď se pojďme podívat vlastně postupně, já vám řeknu, jakým způsobem se to dá technicky udělat. Jaké vlastně tady ty výdělky jsou. Když se podíváte na druhou úroveň, jsou to $2. Okay, když začínám s $1, tak v té druhé úrovni, když jsou $2, no tak to už je pro mě plus 100%, že jo. Když se podíváme, potom vlastně se sbírají ty peníze, jakoby se hromadí na jednu hromadu a v páté úrovni nám s tama vypadne $100. $100 není nic moc, ale furt pokud bych se tam propracoval z toho $1, tak už je to velmi slušné. Samozřejmě pokud se rozhodnu a my můžeme vlastně se rozhodnout, že půjdeme do první a do 7. úrovně, do první a do 6., do první a do 5., do 4. a tak dále, že si zkrátíme tu cestu, že rovnou půjdeme blíž k těm 30 000, že chceme hnedka od té 5. úrovně vlastně vydělávat i peníze, tak vlastně potom se ta suma samozřejmě navyšuje. Dalo by se říct, že od té 5. úrovně už každá ta úroveň je výplatní. Ano, samozřejmě kumuluje se tam částka nějaká na to, aby jsme mohli jít na tu vyšší úroveň, protože samozřejmě každá úroveň něco stojí. A teď se pojďme podívat, jak to vlastně v té hře vypadá. Když si otevřete, když si stáhnete, tak máte vlastně tady kočku, což vlastně naznačuje vás jako vaši personu a kolem ní jsou truhličky. A jak se vám budou vlastně zaplňovat ta místa v tom vašem vzorci, tak se vám budou otvírat jednotlivé truhličky s těmi hráčemi. A vlastně tím, že to vidíte i v té hře, jak je to propsané, tak je to velmi příjemné, protože někdo říkal, že už to jde, já sama jsem to teda neskoušela, ale jakmile se to oficiálně spustí, tak kliknutím na truhličku zavřenou, vy si to místo tam budete moci koupit, nebo váš spoluhráč, on si na to klikne a prostě koupí si to místo v té truhličce. Protože tak, jak jsem říkala mým partnerům, vemte si to, že vlastně každá ta úroveň je jakoby krabice. A do té krabice, ta krabice musí být zaplněná 7 lidmi, to znamená včetně vás. A jakmile jich tam je 7, celkově i s vámi, tak vy vlastně uvolňujete místo a přecházíte do druhé úrovně. A zase, až se zaplní 7 míst, a je jedno, jestli je zaplníte vy osobně, anebo jestli tam budou partneři vašich sponzorů, nebo nadsponzorů, nebo lidí pod vámi a tak dále a tak dále. Já vám to za chvilku nakreslím, abyste se v tom lépe orientovali. Protože ono takhle to vypadá možná jakože na ten prvopočátek hodně složitě, ale když si to rozeberete krok po kroku, tak je to velmi, velmi, velmi jednoduché. Samozřejmě pro toho člověka, který chce hrát jenom tu hru, tady tohleto nemá absolutně žádný význam. Ten člověk hraje, aby vyhrál. Ale každý marketing je o práci. To znamená ano, pokud já chci se dobít prostě těch nekonečných 30 000, a proč je tady nekonečno? Protože se to opakuje neustále.
Ano. Tak proto samozřejmě musím něco udělat. Ale ten tým vlastně je nápomocný. Vzhledem k tomu, že my tady nejdeme do pyramidy, ale jdeme do uzavřeného kruhu, tak vlastně to pomáhá každému jednomu partnerovi dříve nebo později k tomu, aby se mu zaplnila krabice. Je tady systém takzvaných klonů neboli nových pozic. Co to označuje? Označuje to, že když vy přijdete v druhé úrovni do místa, které vlastně vám dává nejenom ty $2, ale dává vám i vaše nová místa do první úrovně, znamená to, že ano, někdo mě pomohl tady do té druhé úrovně a já z toho vrchu pomáhám zase svými 2 místy zaplňovat krabici někomu jinému. Když půjdete do 3. úrovně, tak tady se vám vytváří 4 vaše nová místa do té první a 2 nová místa do té druhé. To znamená zase někdo vám pomohl do té 3. úrovně, ale vy z toho vrchu pomáháte do té první úrovně zaplnit a do té druhé taky. To znamená, tady vzniká vlastně takové jakože nekonečné kolo. Ano, někdo vám pomůže nahoru, nebo si pomůžete vy se svým týmem nahoru, ale z toho vrchu vy zase pomáháte dolů. A všechna pozornost je zaměřena hlavně na tu první úroveň. A je to z toho důvodu, že tam začíná úplně každý jeden člověk. To znamená i ten, kdo jde rovnou do první a třeba do 5. nebo do 6. nebo do 7. úrovně. Jo, to znamená, všichni tady začínají. A aby všichni se mohli posunout vlastně, tak samozřejmě proto něco musí udělat, ale když proto udělají, tak tady vlastně z těch úrovní za nimi přichází nová místa. Těch, komu pomohli. Já vám tady asi najdu kus papíru a já vám tady začnu kreslit, abyste pochopili vlastně, jaké kouzlo to je a co to umí, protože hodně lidí tady v tomhletom bloudí a nedokáže se zorientovat. Já se dívám, že tady žádný papír nemá, takže si nějaký musím vytvořit. Tak. Kreslení. A teď si vemte. Vy se rozhodnete, že ano, že se připojíte do té kočky, že půjdete na ten marketing gymboxu. Tady máme první úroveň a rozhodl jste se, že půjdete rovnou do 5. úrovně. A teď si vemte, že vlastně jste vynechali 2., 3. a 4. úroveň. Tady každá ta krabice je tady v tomhletom zobrazení. Jo? Takhle. Tak jak všude v každém marketingu máte binár, máte levou, pravou nohu. Výsek z toho celkového bináru, z té celé větve až od majitele dolů. Výsek jenom určitý z toho bináru, tomu se říká matrix. Ano. To znamená, vy vidíte jenom aktuálně svoje místa, nevidíte celou tu šířku a celou tu hloubku. A teď si představte, pojďte se podívat na to, jaké kouzlo tady tohleto umí, protože v našich zeměpisných šířkách v momentě, kdy někdo řekne matrix, tak ti, kteří v něm byli už někdy dříve, tak se jim zježí chlupy a řekne, jo, tak do toho já nejdu, protože to je neufinancovatelné. Ano. Ale když se podívá tady na tohleto, což jenom vzdáleně ten matrix připomíná a právě tím systémem toho návratu do těch nižších úrovní se ruší celé to slovo matrix a zůstává z toho matrixu jenom to zobrazení, ale vzniká zde uzavřený kruh, tak prostě mnohým hlava nebere. Pojďme se na to podívat. Vy jste se rozhodli a přidali jste se. Ano, to znamená, já jsem si udělala pozici tady v první úrovni, já jsem si udělala pozici v 5. úrovni. Řeknu Marušce, aby šla se mnou. Maruška jde se mnou. Jo? A teďka záleží. Já když budu mít druhého partnera, tak můžu toho partnera tady umístit. Buď toho dám tady dolů, tady, anebo ho dám sem.
Klasicky by se ukládal na tu pravou nohu. My to uděláme trošinku jinak. My ho dáme tady do tohoto místa toho člověka a dáme ho do té 5. úrovně, do tohoto místa. A teď se stane několik věcí. Za prvé, tím, že obsazuje vlastně první místo ve spodní řadě a je jedno, jestli je tady nebo je tady, to je úplně jedno, ale je první ta pozice tam došla, já dostávám zpátky $100. A to není všechno. Teď si vemte, že tady vlastně jsou tato, já překročím tušku, tato místa jsou volná, že jo? Já dostávám 4 nové pozice, to znamená 1 pozice, 2. pozice, 3. pozice, 4. pozice. Mně se to tady celý uzavírá, celý se mi to tady zavře. A teďka co? Tady máme 2. úroveň, že jo? Z té 5. úrovně ale taky dostáváme ještě 1 místo do 2. Takže mně vznikne místo tady a tím, že se mi to tady zavřelo, tak mně vznikne místo tady. To znamená, já najednou vlastně mám toto všechno uzavřené a mám zde své 2 místa. Samozřejmě pak je potřeba, aby jsme přešli na tu 6. úroveň, toto všechno doplnit. Ale vemte si to, když sem si dáte partnera a ten si dá svého sem a on si dá svého, to stejné, co se tady stalo pro vás, se stane pro toho, kdo stojí tady. A opět vyletí klony, ale pokud ten člověk stojí tady, protože tento je obsazený, jo? To jsme si říkali, že to obsadíme. A nebo stojí tady, aby to bylo stejné, počkejte, abych vám v tom neudělala zmatek. Do 1 jste ho postavili na svoji nohu, tady jste ho postavili na svoji nohu, on si přivedl 1 svého partnera a ten svého taky 1. To znamená, dostal dalších 100, ale co se stalo? Tady je ten 1, ano, tento je tady. Co se stalo? I on má pod sebou vlastně ty 4 místa. Je to taky obsazené. Opět vyběhly 4 pozice. 1, 2, 3, 4. Jemu se uzavřelo. Dostal taky místo ještě ve 2. To znamená, on naběhl sem. A za uzavření tohoto jeho místo naběhlo sem. Prosím vás, pokud jste tady tomu porozuměli, napište mi, jestli ano nebo ne. Já vím, že na ten začátek to může být zmatečné, ale tím, že se vytváří nová místa vlastně v těch vyšších úrovních a pomáhají zaplnit ty první úrovně a postupně posunujou, vlastně vy postupně půjdete do 2, postupně půjdete do 3, ty si vemte v té 2 vlastně, když první místo dole dává zase 2 nová místa, to znamená zase se to zaplní, tak přijdete na to, že absolutně se nedá vlastně toto srovnat s ničím, co jste možná doposavad viděli. Teď si rozebereme ten marketing krok po kroku, abyste viděli, vlastně, co tady od toho můžete očekávat, jakým způsobem vlastně tady, kde jsou až ty peníze, že opravdu je mnohem rychlejší a mnohem lepší, pokud ta situace dovoluje a pokud chcete ten výdělek jít 1+5, samozřejmě jsou situace, kdy to lidem nedovoluje. Dobře, ale prosím vás, snažte se jít co nejvejše. Jo, ti, co si chtějí hrát, tak ať jdou klidně za $1, protože lidi za $1 musíte mít haldu. Jo, $1 v dnešní době nejsou peníze. A stačí tomu člověku říct, hele, přišla na trh nová hra, prostě je možné tam vydělat peníze, pojď se mnou na to podívat. A ten člověk sám zváží, jestli chce se přidat, anebo prostě se přidat nechce. Ale je to nejjednodušší a řekla bych nejspravedlivější systém vůbec na tom našem trhu, který je, protože tady máme různé programy
krásné programy, samozřejmě i pasivní, ale to, co se týká pasivního výdělku, je na dlouhé lokty, je to o velkých investicích a někdy to nedopadne dobře. Jo, tady tím, že my to máme ve svých rukou, že my sami rozhodujeme, jak rychle si na ty peníze sáhneme, jak rychle se posuneme, je to o té naší aktivitě, tak to tomu dává úplně jiný rozměr. Samozřejmě, když ten člověk je sám, teprve se rozkoukává, nutně potřebuje prostě, aby měl někoho po ruce, aby mu někdo poradil, hele, takhle ne, postav to takhle, udělej tady tohleto. Ten člověk se učí za pochodu. Nikdo nespadl s tím, že už je naučený. Já sama, když jsem viděla poprvé tady ten systém, a to jsem si myslela, jak jsem Matrixech kovaná, jo? Protože už jsem něco zažila, tak mě to hlava nebrala. Jsem nebyla schopná přes ten starý vzorec, který jsem v té hlavě měla, se dostat dál. Až potom jsem dostala vlastně ten aha moment, kdy jsem si uvědomila, že toto má s Matrixem asi tak společný, jenom ten název. Jinak absolutně nic, protože toto dělá vlastně to nekonečné kolo, uzavřené kolo, kdy z toho vršku vlastně zaplňujeme ty krabice dole těm lidem, kteří teprve přišli. To znamená, vždycky bude nějaká nová pozice. A v čem je výhoda? Já těch pozic budu mít x. Další věc, v čem je výhoda? Každá nová pozice je, jako by byla koupená, to znamená, ona znova prochází marketingem, znova vytváří nové pozice a znova nese zisk. Je to, jako byste si dali reinvestici, akorát tady vám to dělá sám ten systém. A ten systém je nastavený tak, aby zaplňoval z vrchu dolů, zleva doprava. To znamená, není možné, abyste někoho minuli, jenom proto, že jste na něho naštvaní, on se vám nelíbí, s tím se nebavíte, tam s tím se nebavíte, ten systém to nezajímá. Prostě ano, teďka u tebe je na řadě tady tato řada, je potřeba ji doplnit, takže tam půjdou klony. A absolutně neovlivníš. Ty můžeš ovlivnit, kam dáš nového partnera. Můžeš ovlivnit, kam postavíš svoji další pozici, pokud si ji chceš koupit. To všechno můžeš. Ale neovlivníš, kam ta nová pozice půjde. Takže jak jsem říkala, od toho $1, prosím vás, toto je sběr vlastně na to, aby jsme přešli na druhou úroveň. Vždycky se nám počítá jenom spodní řada. Nikdy ne ta vrchní, protože ta je součástí někoho jiného. Ano, ta je spodkem někoho nahoře. To znamená vždycky jenom ta spodní řada. To znamená, tady máme 4, každá ta krabice má hodnotu $1. Takže když si to vezmeme, to jsou 4, přejdeme. Kolik stojí ta pozice? 4, že jo? V momentě, kdy se nám zaplní ve spodní řadě kterékoliv místo, je úplně jedno které, ale je první v pořadí, my dostáváme $2 na výběr a 2 klony, neboli ty naše 2 nová místa do první úrovně. Ve trojce, když se zaplní první místo ve spodní úrovni, my dostáváme 4 svoje nová místa plus 2 místa do druhé úrovně. Počítejte, kolik to je nových míst. Každé to místo je o penězích, to znamená, ono je podloženo penězi. To není jako, že jenom tak někde vyčarované. Jo? To znamená, vám se tady násobí vlastně jakoby depozit. Když si vezmeme 4. úroveň, ano, tady běží referální peníze, to znamená $10 jde na první úroveň, 5 na druhou, 5 na třetí a zase dostáváme 4 své nová místa do první úrovně, 1 své místo do třetí úrovně. Jakmile se to celé zaplní, my přicházíme do té 5. úrovně, o které jsem mluvila. První místo dává těch $100, to znamená, pokud tady stojí ta úroveň, to jedno místo 108, tak mně se poměrná část vlastně vrací. Jo, já už jsem v riziku, když se budeme bavit o nějakém riziku, tak jsem tady v minusu $9. Jo, dá se říct. Teď si vezmu 4 svoje nová místa do první úrovně, 1 místo do druhé úrovně. Zase vidíte, jak maximálně je podporovaná ta první úroveň. Aby každý došel minimálně do té 2 a tam si vzal ty $2 a nebrčel, že ten $1 ztratil. Jo?
Když se zaplní druhé místo, tak jdou zase referální. $10 na první úroveň, 5 na druhou, 5 na třetí. A opět 4 nová místa vlastně do té první úrovně, promiňte. Tady máme 6. úroveň. V 6. úrovni se nám hodně kumuluje peněz vlastně na ten přechod do té 7, která stojí $600. Ano, to znamená, ano, tady to místo stojí $300. A když se zaplní to první ve spodu, tak já dostávám $30 mám na výběr, $20 je referální, první úroveň, $10 je druhá, $10 je třetí. Dostávám 8 nových míst do první úrovně, 2 nová místa do druhé, 2 do třetí, 1 klon do dalšího programu, protože jich je zde několik, který se jmenuje Exclusive. A tam je výplatní každá jedna pozice, dokonce i na tom rameni, tady v tomhletom místě. Tam já dostávám pozici, která stojí $100. Když se zaplní druhé místo, dostávám $30 na výběr a $100 na bonusový účet. Prosím vás, bonusový účet je taková vychytávka z firmy, kde vy je dostanete vlastně na balans, kterého je nemůžete vybrat, nemůžete je přeposlat, ale jsou určeny výhradně na nákup vašich nových míst v úrovních, na který vlastně vy nějakým způsobem, které se vám budou líbit. Jo? Většina z nás, a já jsem se to naučila vlastně od té mojí sponzorky, to pobrali trošinku jiným duchem. To znamená, z těch $100 postupně začali doplňovat ještě první a druhou úroveň, kde chybí 1-2 místa, aby pomohli těm lidem dole co nejrychleji se dostat na ten vršek. Jo, to znamená, rozprostřeli vlastně těch $100 do té sítě, mají tam své nové pozice, ale není to o tom, že oni by měli pozic málo, protože ten systém jich generuje hodně, ale je to o tom pomoci těm lidem z toho vršku, protože ne třeba každému bylo dopřáno, dáno, aby těch peněz měl víc, ty situace jsou různé, aby jim pomohlo dostat se nahoru. Další místo, když se nás zaplní, máme $30 na výběr a opět jeden svůj klon do programu Exclusive. Když se zaplní poslední místo, máme $30 na výběr a opět $100 na bonusovém účtu. Toto je prostě tak maximální podpora celého týmu, že v jiných programech jsem to nezažila. Aby když já tlačím někoho nahoru, aby on z toho vršku mě přišel vlastně podpořit ze spodu, aby pode mnou udělal nějaký obrat, aby mě prostě někam posunul, aby, já nevím, mě zvýšil depozit. Nikdy v životě jsem to nezažila. Jo? A tady se to děje. Pojďme se podívat na tu 7. úroveň. Tady je $150 na výběr, $70 v první úrovni dostává sponzor, 35 v druhé úrovni, 35 ve třetí. A zde už je 16 nových míst do 1. 6 je do 2, 4 jsou do 3, 2 jsou do 4. Potom tady tato pozice, tato a tato, každá z nich dává $150 na výběr. A začínáme se dostávat k místům, které začínají být na ty peníze zajímavější. 8. úroveň. Opět první místo ve spodní řadě a je jedno zase, v jakém je pořadí. Ano, nemusí být nutně nalevo. Jo, nemusí, ale je první ve spodku u vás. Dostáváte $250 na výběr, $150 dostává sponzor, $100 dostává sponzor ve druhé linii, 50 dostává ve třetí linii, dostáváte 24 nových míst do první úrovně, 24. 4 do druhé, 2 do třetí, 1 do čtvrté a zase jedno nové místo do exkluzivu. Každé to další místo potom dává $250. Když se podíváme na 9, tak tady už to začíná být jakože trošičku o něčem, kdy máme na výběr $750, když se zaplní první místo ve spodku.
Ano, co se týká referálních, tak z každé té pozice je to stejné, to znamená $250 dostáváme za první úroveň, 150 za druhou, 100 za třetí. A teď si vemte 40 nových míst do první úrovně, 40 vašich nových míst, 10 do druhé úrovně, 4 do třetí, 2 do čtvrté. 1 nové místo do exkluzivu a $100 na bonusový účet. To je pro tu podporu té sítě. A teď si vemte, že to vlastně máte na každé jedné další pozici. To znamená, vy dostáváte 750 z každého toho místa, sponzor z té první úrovně dostává 250 z každého toho místa, 150 ve druhé úrovni dostáváte za partnera, ve třetí úrovni 100, dostáváte opět 1 nové místo v exkluzivu a $100 na ten bonusový účet. Jaký tady je vlastně maximálně daný důraz na podporu celého toho týmu. Jo, to je prostě něco, co asi nikde jinde neuvidíte. A když se podíváme na 10, tak kouzlo, opravdové kouzlo, které já vidím, když se zaplní první místo ve spodní řadě, které stojí $12,000. Já budu tady nahoře a mě se tady zaplní. Já automaticky dostávám reinvest. To znamená svoje další místo. Znamená, nebudu mít tady jenom 1, já tady budu mít 2. A každé z nich mi ponese vlastně to stejné. To znamená, mě se tam budou násobit ta moje místa a každé to místo mi donese reinvest plus mi donese $10,000, 500 referálních první úroveň, 300 druhá, 200 třetí, $1,000 na bonusový účet. 1,000 z jedné pozice. Druhá je to stejné, třetí je to stejné. To znamená, tady je tak maximální důraz prostě kladený na to, aby ten tým šlapal, aby jeli, aby pomáhali jedni druhým. Jako opravdu, možná se opakuju, ale nikde jinde jsem to neviděla. Teď se pojďme podívat na ten exkluziv, jo, tam, kam se jde z té 6. úrovně. Je to vlastně úplně stejné zobrazení, akorát tak, jak jsem říkala, vydělává vlastně každé to rameno. Jo, to znamená, tady máte 10 bezprostředně pod vámi za každé místo, ve spodní řadě máte 30, pak je to 15, dole 50 a tak dále a tak dále. Končí to vlastně tím, že máte ve spodku z každé té pozice $2,375. Aby to nebylo málo, tak vám ukážu obrázek, kde my jsme opravdu na začátku. My jsme zde. A postupně, tak jak jsem vám říkala, že v té 6. úrovni dostáváme do toho exkluzivu. Z exkluzivu dostáváme svoje nová místa do basicu a do donoru. Jo, to znamená do dalších programů, které jsou propojené, ale všechny, když se na to podíváte, z toho auta nejde jít do Gymboxu. Nejde. Jo? To znamená, on je jakože ten stěžejní projekt, kde z jednoho postupně budeme pokračovat do dalších. A tam je zase jiný počet nových míst, jsou tam nová místa do jiných programů, jsou tam jiné výdělky a tak dále a tak dále. Ale vše jednou prací, souběžně, my se o to nestaráme, my tomu necháváme volný průběh, ať to prostě manažuje automat, který je na to nastavený. My se staráme pouze tady o ten jeden jediný program a to je ten Gamebox. Jinak to dál do těch ostatních prostě řadí systém sám. A nepotřebujeme nikde platit další vstupy, nic. Ono se to tam samo prostě začlení. Takže pokud máte nějaké otázky, prosím vás, napište je. Se nejvíc problémů dělá vlastně ten marketing, kde lidé se nedokážou zorientovat, co mají udělat, jak mají udělat.
ale ta kočka je k tomu nádherně nápomocná, kdy vidíte vlastně ty prázdné krabice, které je potřeba vlastně doplnit a vy víte, že prostě musíte to mít takhle zaplněné, abyste přešli. No. Takže já se podívám, jestli máme nějaké dotazy. Ptejte se, neváhejte se zeptat, na cokoliv by vám nebylo, prosím vás, jasné. Jo, na všechno se vyptejte. Protože když se nebudete ptát, nedostanete odpověď. A potom budete přemýšlet a nebudete vědět prostě co, na koho se obrátit, někdo vám třeba neodpoví. Vždycky využijte té doby tady na to, abyste se zeptali, co vás co vás trápí. Míry vydrž. Jo, taky jsem netrpělivá, ale všechno má svůj čas. Lidé se musí naučit tady pohybovat, musí se naučit chápat ten systém, jakým způsobem pracuje, co je jak provázané, jakým způsobem to vlastně spolupracuje. A v momentě, kdy vlastně se toto naučí, tak dostanou ještě jednu nabídku, ale tu necháme až na mnohem později, až se lidé tady zorientují. Takže tady opravdu jakože ne s obrovským úsilím. To není obrovské úsilí mít 2 partnery, kteří zduplikují vaši práci. To není o milionu. To je opravdu mít jenom 2 kámoše, kteří jsou normální, jo, kteří řeknou, hele, víš co, potřebuji prostě prachy někde vydělat. Já prostě někde potřebuji. Kolik jich znáte? Všichni stěžují, že nemají, že jo. Všichni furt brečejí, kdyby měli v šuplíku milion, že nemají prachy. Jo. Ale já si myslím, že ten vstup je natolik dostupný, že to má každý. Že prostě ty 2 známí má každý, s někým chodíte na pivo, s někým chodíte na tenis, s někým chodíte na kolo, s někým chodíte tam. Někdo řekne, no oni už všude se mnou byli a všude to dopadlo jakože na prd, jo, tam jsme prodělali, prosím vás, na to se vykašlete. Prostě bylo školný, to se stává, jo. Tady si myslím, že tady není nad čím. Tady opravdu není nad čím, tady se nic umělé nenačísluje. Tady vy vidíte, komu jde vlastně výplata. Vy vidíte, kdo ji dostal. Vy víte, kdy vy dostanete výplatu. Si můžete vybrat, když chcete. Jo, to znamená, vy nemusíte čekat 3 měsíce, než se vám něco někde zhodnotí, než dostanete zpátky vklad. Vy to dokážete, když půjdete do 5, budete mít 1 a ten 1, tak máte tu 100 zpátky. Rozumíte, tady to je strašně rychle pro toho, kdo přemýšlí. Takže ode mě, přátelé, všechno. Já doufám, že vám to zase něco dalo. Doporučuji přijít ve středu, protože ono každé to je trošinku jiné. Já to nepřipravuju ničím. Já jedu prostě z jednoho listu. Jo, to znamená tak, jak aktuálně to cítím, tak prostě tak vám to řeknu, ale vždycky objevíte nějaký aha moment, stejně jako já objevuji na jiných prezentacích. Jo, samozřejmě něco jiného je prezentace jako taková. Prosím vás, tu prezentaci vy každý zvládnete. Je jednoduchá. Mnohem horší a těžší je prostě provést lidi tím, aby pochopili, co je prémium, že to je lineární marketing za $11, a potom máme Gamebox, který vlastně nese mnohem více peněz a pomáhá opravdu všem. A v momentě, kdy se dostanete takhle a budete vydělávat tady tyhle ty peníze, už nemáte problém si zaplatit prémium za $11 každý měsíc. Nemáte. Protože jsou tam referální peníze, jsou tam výplaty, pak už to je radost. Jo, ale samozřejmě pokud bych se měla jenom hrát a platit $11, tak nejsem o tom přesvědčená v našich zeměpisných šířkách, že by prostě to lidi nějak vydrželi. Možná ano, poprvé, ale po druhé ne. Jo, to znamená ten násobek, který vlastně je tady někde spočítaný, já se na něho podívám, on je krásný. Ale musí ti lidé mít z čeho.
A pokud budou mít z čeho, jasně, že se do toho pustíme. Protože vemte si to, nám se to bude neustále rozšiřovat a každý měsíc to bude nějaké přilepšení. Určitě budete mít na zaplacení zase dalšího prémium. A když se usměje štěstí, vyhrajete v loterii. Takže přátelé, ode mě je to všechno. Mějte se moc hezky, zatím ahoj.